29-letý Adam Solech, 14. nejúspěšnější makléř, má na starosti Plzeň 2, Tachov a Klatovy. Patří do týmu Michala Mévalda. Tento diplomatický obchodník drží rekord v náběrech. Za uplynulý rok jich učinil 424. Má rád přírodu, lezení po kopcích a je myslivec. Jeho produkce se vyšplhala na 2 146 025 korun. Jeho moto zní: kdo se bojí, nesmí do lesa. Přivítejte Adama Soleha.